Vážení a milí, přejeme vám dobrý den. Dobrý den, vážení a milí. Co pak budeme dělat? Já mám takový dojem, že budeme slavit narozeniny. Jak to? Vždyť si je měla nedávno. Ja jo, ale já nejsem na světě sama. Máme spoustu přátel, kteří mají také narozeniny. To je trachta, to je trachta. Tak se budeme gratulovat k narozeninám. Ano, budeme všem, kteří mají dneska narozeniny, tak jim budeme hezky gratulovat. Ano, ano, ano. Dáš se do toho? Ano, já přeju všem, kteří mají dneska narozeniny, to nejlepší, zdraví, spokojenost, no a co rádi na světě. Neodbyl jsi to takhle trošku? Ne, ale šlo to od srdce. No tak to je to nejhlavnější. Takže já se k tomu přidávám taky. Přeji všem, kteří mají dneska narozeniny, aby si to hezky užili. Počasí máme také krásné, aby dostali hodně dárečků. A jo, aby to byl jejich krásný den. Tak zatím.